Děkuji za zařazení tohoto bodu, já to vezmu velmi stručně a pak se k tomu můžeme vrátit ve druhém a ve třetím čtení. Jde o novelu občanského soudního řádu v té části, která řeší, jakým způsobem a kdo je pozván k soudu poté, co občan využije mimo soudní orgán. Já to lehce představím velmi stručně. Obrátíte se na finančního arbitra ERÚ nebo ČTÚ, ten občan, ten spotřebitel vyhraje, ta instituce se odvolá, pak už to jde klasicky na soud. Já se omlouvám, pane poslanče, že vás přerušuji. Ano, prosím o zklidnění. Kolegové a kolegyně, opakovaně prosím o stišení. Děkuji, prosím, pokračujte. Pak to jde klasicky na soud a ten soud může anebo nemusí přizvat ten mimosoudní orgán. Často se stává, že ten mimosoudní orgán, to znamená finanční arbitr ČTÚ, ERÚ, se o tom ani nedozví. A v té chvíli je tam ten občan, ten spotřebitel, který je žalován. A on samozřejmě, ta jeho schopnost hájit to usnesení a ten výrok toho mimosoudního orgánu je neskonale menší, než aby si to hájil ten mimosoudní orgán. Upozorňuji, že když jsme to dávali dohromady i s Helenou Válkovou a s kolegy a s ministerstvem spravedlnosti, tak to není vedlejší účastník trhu, vedlejší účastník sporu, pardon, ale je to, ten cílem je, aby ten mimosoudní orgán měl tu informaci, že probíhá soud, a mohl si tak on sám lépe obhájit to svoje usnesení, které nemusí vždy dopadnout 100-0 pro spotřebitele nebo 100-0 pro tu instituci. Někdy může vyjít vstříc jen částečně. Jinými slovy, cílem předkládaného návrhu je posílit procesní postavení těch specializovaných orgánů, což v důsledku pomůže i tomu spotřebiteli. Tak, tolik ve stručnosti, nechci zdržovat. Děkuji. Děkuji.